Jak vodním koně, pivo. Jsem dospělá, k tomu tě vodním koně. Mobil. Mobil. Koj, pěkný. Šlapeš si ty babko na lotě, že když si skojíš tu hlavu. Hezký to. Taky bys chtěla. Tebe natočím. Oh, tak ne. Jak madla, pivo. Ty se kterým kočí. Co říkáš mě? Přečím. Nevím. Přečím. Autošku, jak se máš najít? Jako jídlo. Já si právě říkám, že bych se najedla, pak bych